Takhle. Potlač, no. To je svána, taky křížek. Takhle, fajně. Potlač, no. Nějaké, stej rovně. Potlač ho. Jo, nemůže nechat. Tlak, ale musí. No, ale se zblízka moc skakovat, musíš do ní. Pojď. Jeď! No. Vypolej to. Tak ji hlídej na sobě, levou. Tak, musí. No, nic jak ho vyskočí z toho, když chce. Jej do ní. Výborně. Když to chtěla do té strany, tak je to dobře. A už se dá, dílej kamery. Nestarej se okolí, dílej se podle kamery. No. Jej do ní, to musí být. Krátně. Tak, dobré, procvál. Oblok procválej oblok. Tak, pod dovolení. Nic ní. Dívej se už kam jedeš. Vnějšího těží to. Naopak ruce dej, tu nás zvedni nahoru. Tak krátce. Tak. Tak, lepší cvál, ten lepší cval v obloku. Cválej. Tam vždycky mezi těma skokama trošinku vem na sebe, to je krátké trošinku, víš, tak nenechy tak na dlouho těžit, to skákat, bo ona pak chodí blízko. Dozadu tělem. Ano. A teď vám zpátky vnější přidrž. Tak, ale holen musí být. A klidu, to vyjde. Pochválí. A do obratu už ho, a už cválej do obratu. Dívej se kam jede, jen se dívej na skok. Jeď. Vrať se. Dejme na sebe, tam je kolmač, tam musíš nějak hrát, ale podlobíte. Dobře, levá otěž zpátky trošku. Teď to bylo dobrý, teď se natáhla udělat další za skok. Teď to moc nevleč, že to je. Dozadu tělem, ale to víc. Tak, vrať se hodně. Víc se vrát zpátky, dobrý, pojď. A už z obratu začít, ano. Jej do ní. Tak, vrať se hodně. Hodně se vrátí, ono to je krátké trošku, jo? Trošku do. Pojď, hledej. Jsem tě neviděl? Ale určitě bylo famózní. Vnějšího těží drž a botu. To je ono. A vrať se hodně zpátky, jo? Hodně zpátky. Pochválí.